Zajímavá situace před penaltou, kdy trenér brankářů Marek Čech šel poradit Filipu Nguyenovi i s tím rizikem, že věděl, že dostane od rozhodčího žlutou kartu, ale našeptal mu, ať zůstane stát, a mělo to ten efekt, že skutečně zlikvidoval Součkovi penaltu. Patriku, ty taky takhle třeba diskutuješ nebo snažíte se o debatu před penaltou s trenérem gólmanů? Ja si ešte pamätám moje pôsobenie v Karvine, tam som bol dosť prepojený s trénerom Branislavom Rezotom a on mi väčšinou pred zápasmi aj sme mali videoanalýzu a vždycky sme pozerali tých strelcov najbližšieho súpera. A stalo sa aj v zápase, že mi prišiel poradiť, povedal mi, nech stojím alebo nech urobím niečo také, čo on mal vychytané. A tu v Bohemke teraz s trénerom Millerom takisto komunikujeme a snažíme sa vlastne prečiť niektorým situáciám, aby sme boli pripravení. Marek Čech říkal, že žádný gólman nerad jako stojí, zůstane stát proti té penaltě. Je to pravda? Je to prirodzené, pretože ten fotbal, ako sme tu spomínali, že sa teraz dostáva do veľa rýchlejších obratok, by som to tak nazval, tak prirodzené to ťahá. Hodiť sa na jednu stranu, alebo znervozniť útočníka, strelca nejakým pohybom, ale je to o nervoch, no, je to vždycky tá trpezlivosť, že možno niekedy vyčkať je lepšie, lebo ten hráč počíta s tým, že niekam sa hodí ten gólman. Ale tohle si divím, pretože pred zápasem přece vždycky víš, kdo bude kopať za soupeře penaltu, a to ty brankáři za prvý si to hlídaj. Že už mu to mohl říct pred zápasem. Že už to, nevím říct to, tak to si říkaj, o tom se musí bavit už od středy, kdo kam kope penaltu. Třeba to byla jako reakce ještě, že ten Marek Čech viděl v tom zápase Součka, všim si, viděl to na něm. Tak inštinktivně možná, že jo, že myslím si, že to bude kopat do prostředka, že mu to tam běžel říct, jako jo. No? Možná, že jo, no. Ale jako před zápasem víš, že bude kopat Souček nebo Škoda, jo, tak jako to už víš, kam je kopou, jako to si vedou statistiku a všechno tohle, to je v těch klubech, jako. Je pravda, že Tomáš Souček se stal teprve druhým hráčem v historii samostatné české ligy, který během jedné sezóny nedal 3 penalty. Už tím prvním byl Michal Bílek, tehdy v dresu Viktorie Žižkov. Mám pocit, Matouši, že Tomáš Souček, už jsme slyšeli, že zase půjde kopat, že to doprostřed nekopne. Co si tak jako myslíš? No, u nás by mu to náš golman chytil určitě, protože ten nepadá. A se bojí padnout. Takže kdyby hrál proti nám, tak to bude mít těžký. No. Já si myslím, že už se asi nebude kopat, nebo bude? No, já... Bude. Jednou šel ten, jak takhle, Argentině šel na 3 penalty a nedal. No, šel kopat 3 penalty, kopal v zápase za Argentinu někdo a nedal všechny 3, nedal Tevez, nebo jak se jmenoval. A nedal 3 penalty. Tak to nedal 3 penalty z 19 zápasů, Zůček, to je pořád ještě dobrý. Tady spíš z toho pohledu, že tam přichází trenér brankářů, jo. Jasně. A vlastně radí tomu golmanovi, tak už to je, i kdyby to mělo být tak, jak on říká, zůstane stát nebo ne, jo, tak to má efekt pro toho hráče, který střílí tu penaltu. To vidí, ty ho totálně rozhodíš. Jo, že najednou začneš pochybovat o tom, Ježíš, co si tam říkají. Půjde, nepůjde, a takhle to dopadlo. To Ráďo, řekni sám, ale tak to bylo hrozně špatně kopnutý. No bylo to špatně koplý, já nevím, co vymýšlel. Šuk, asi opravdu to chtěl do prostředka, ale on se potom nekoukal na toho brankáře a kopnul to prostě opravdu špatně. Aspoň utáhnul. To tam sotva doletělo, nebo už ne? To bylo 2-0, no, tak když pořád vyhrám 3-0, tak si s to můžeme dělat srandu, tak nás to tolik nebolí. Penalty dávat nemusíme, že jo? No. Davide, vy jste takový jako psycholog, tak kam to kopne Souček příště? Já se spíš divím, proč to nekope už někdo jiný, jo, protože to má, na to se dívám na penalty Tomáše. Poslední dobou to nebylo nic moc, ale dával góly, jo, ale nejsou to jako prdiktyči nebo podbřevno, jo, jsou to takový góly spíš do prostředka, spíš k centru té branky. Jo. Tak minule se trefil Škoda, no, musel to provádět dvakrát a taky to nebylo nic moc, že jo? Taky to bylo ze štěstím. Dal 2 penalty, dal. No, ze štěstí. To je úplně jedno. A teď si řekněme, že Milan Škoda dal kolik, Láďo? 92, myslím. 92. A teď si to vím, že by mohl dát dalšího góla. Jednoho dal, jo, a mohl dát penaltu, ano. Tak se zase mohl posunout té metě 100 gólů. No. Už to bylo 2-0, já jsem taky myslel, že to půjde kopat Škodě. Zvlášť, když obě dvě dal, tak jsem myslel, že půjde. Dal gól, dal nahrávku, 1+1. Dařilo se mu, tak mohl to být jeho zápas. Ono taky důležitý tomu útočníku, když vidí, že se mu daří, tak ty musí dávat góly, co nejvíc to jde, takže jo, Ronaldo, ten by si to vzal, Ronaldo. Ten by vůbec jako nepřemýšlel, že by to nechal kopnout někoho jiného. Musíš být hladový jako útočník, a i Škodák si to měl vzít, jako. Musíš být hladový, to musíš co by mít. Dát echo, ne? Nebo dát facku Součkovi, dej mi to. Měříš suku, neblbni. Já jsem si spočítal, kolik se vejde míčů do branky, jo. Branka má 7, 40 na 2, 40 asi.
A těch míčů se tam vejde 365, jako, když je tam dáte vedle sebe. Jo. Jako no. Je dnů v roce. To je šílený množství, že jo, těch míčů. No. A to je gol všechno. A že je zázrak, že to brankář chytí. To považuji za opravdu to, jak vyhrát ve sportce. Jo. To smekám. To je zajímavý.